A neohlížej se přitom, zdali si toho někdo všimne. Tato myšlenka, vyslovená v době vzniku starořeckých olympiád, by měla většit nejen sportovní kolbiště, je vizitkou všech rytířů sportu i ducha. Konečně, ona dávná olympijská idea je ideou nejen sportovní, ale i obecně lidskou. A o její naplnění usiluje klub Fair Play při Českém olympijském výboru. Je mi velkou radostí přivítat vás mezi těmi, kteří jste svůj smysl pro Fair Play naplnili činem. Ze srdce vám blahopřeji a děkuji. Krásný dobrý večer, milé dámy, vážení pánové. Tradiční festivalová znělka v podání jejího autora Martina Ledviny a také nezaměnitelný hlas dlouholetého člena činohry Národního divadla v Praze, bučovického rodáka a čestného občana města, pana Miroslava Doležala, nám právě oznámili, že začíná další, tentokrát již 15. ročník festivalu okolnických divadel v Bučovicích. A já vás na něm srdečně vítám. V loňském roce jsme nemohli naši divadelní přehlídku uspořádat v plném rozsahu, tak jak jsme ji pro vás přichystali kvůli covidové pandemii. Covid samozřejmě nezmizel, ale všichni, kteří jsme divadlo, festival připravovali v letošním roce, tak pevně věříme, že se nám ho podaří celý vlastně přežít tak, jak jsme ho naplánovali a že si ho užijeme tedy od začátku až do konce. Čeká nás 7 krásných divadelních dní, zavítá mezi nás 7 divadelních souborů. A to jak Stálice ze Slavkova u Brna, Rousínova a Slovenského Malého Slavkova, tak také soubor Blažena z Blažovic, který tu nebyl několik let. Přivítáme i dva nováčky a zahájení festivalu bude, jako v předchozích letech, s výjimkou právě toho loňského, patřit bučovickým výtečníkům. Nepřivítáme letos 7 profesionálních herců, ale rovnou 8. A abychom ten letošní festival mohli považovat za zahájený, aby vůbec mohl začít, tak já bych poprosila o slovo pana místostarostu Bučovického, doktora Jana Rušičku. Vážené dámy, vážení pánové, přeji vám hezký večer a vítám vás zde v sále Katolického domu a chci vás pozdravit jménem svým, ale také jménem našeho města. Tímto dnem začíná divadelní svátek v našem městě, takový týdenní divadelní svátek a je hezké, že ho spojíme s osobou našeho rodáka, čestného občana Miroslava Doležala. Díval jsem se na program toho týdne a snad bez výjimky to byly všechno hry komediální, které tady budou uvedeny na prknech Katolického domu. A říkal jsem si, že to je trošku zvláštní v souvislosti s tím, že Miroslav Doležal byl spíš
tím hercem těch vážných rolí, dramatických a s tím souvisí i ten jeho hlas, tak jak jsme slyšeli v záznamu. Možná by nás ani nenapadlo, že on těmi komediálními rolemi začínal, právě v Bučovicích ve 30. letech tady, a také končil. No jak zpíval Martin Ledvina, Cena Thálie. Máme dojem, že Thálie je ta muza divadla, a není to ale muza všeho divadla. Je to právě ta muza komedie. A dostávají i teda ti herci těch vyloženě nekomediálních rolí. Tak vidíme, že ta komedie má velkou sílu a doufám, že ty komedie budou hezké, které my tady uvidíme, i ta autorská v podání bučovických výtečníků, kteří jsou takovými pokračovateli toho ochotnického divadla v Bučovicích, které má opravdu dlouhou tradici od 19. století. Takže já vám popřeji krásný divadelní večer, popřeji vám, abyste si ho prožili, a vy, kteří jste se rozhodli vyrazit na ta další představení v tomto týdnu, tak vám to přeji pro ty další večer. A chtěl bych ještě udělat jednu věc, která je velice milá. Máme tady ženu, pana Miroslava Doležela, takže já bych ji chtěl tady přivítat mezi námi. Panu místostarostovi. A vlastně před chviličkou jsem mluvila o tom, že tady přivítáme 8 hostů z řad profesionálních herců. Takže mi tímto dovolte přivítat mezi námi divadelního filmového herce, dabéra, spisovatele, pana Jaroslava Sipala. Teda na suchu. A tady ten vypadá, že je
úplně všichni, až na ty ostatní zlodě. Jen bych odhadl, nám to chybí tak asi 60 pasažerů. Kde pak asi jsou? No, pravděpodobně plavou někde utopený jako nutrie. Aha, nutrie. Něco sežerou žraloci. Něco klesne na dno. Na dno? Prosím vás, šaty s oblečením, kufry, šperky, peníze. To plave, nebo ne? Jen tak odhadem. To nevím, jestli to plave, ale když dovolíte, meine Freundin a meine Freund, rád bych, prosím pěkně, zkontroloval tu mrtvolu, nevykazovali alespoň nějaké základní znamená života, znamená pan kurze, tak podobně. To víte, pokud třeba zafuní na srdcátko, kterému přiložíme k ústům a zadýchá, můžeme konstatovat, jestli je živý nebo mrtvý. Musíme ho jenom opatrně, jenom ještě se zeptám, a někdo se Srdcátko neplave? Rozhodně nejsme vaši přátelé. tak ho musíme opatrně a jemně a já meine Freundin, tak pokud měl poškozenou páteř, tak se ho tím škubem právě zapili. Ale vypadá ten čují nějak zmateně. A taky bych řekl, že ho něco pěkně silně praštilo do hlavy. Já to tak vypadá. Já přece vím, kdo to je. To je přece kapitán naší výletní lodi. Já si ho podám, že jsou moje šperky, moje kabelky. A nechte ho, prosím vás. Nevidíte, že je zraněný? No. To něco podobného už jsem viděla. Jeden žák se totiž honil po chodbách s druhým a tu najednou... Ale prosím vás, ten člověk je totálně mimo. Totálně. Ale ne, podívejte, probírá se. No, zdá se, že zranění nebudou tak vážná. No, čo pojď. No držte chvíli. Se klátí. Právě. Tak můžeme se podívat, protože zdá se, že nám ten člověk chce něco povědět, no. Herr kapitán, nebojte se, člověče, jste v pořádku, jste v bezpečí, pořádně se nadechněte, zatlačte a... Jak tak znám kapitány, určitě nám přesně řekne určitý polo, kde se právě teď nacházíme. Já. No, tak s tím si teda na tuky pěkně pokecá. No, jako nějak tomu extra nerozumím, ale ten člověk, co ho tu právě křížíte, on byl už jako mentál předtím? Ale prosím vás, tím postižením by asi tak těžko mohl řídit výletní loď snad jenom poslaneckou sněmovnu, ale vypadá to, že ten náraz do hlavy poškodil jeho cerebrální kortex a kognitivní centrum řeči. Pravděpodobně trpí takovým tím otokem mozku. Já. Neváháš zvednout centrum řeči. Ten prodělal celkově restart systému. Ta se Si myslím, a vůbec vystelé krásně. tak trochu. A co to znamená tak trochu? Ale mám prosím pěkně širokospektrální vzdělání, zakládající se na souboru tyto mozky a dovednosti, které jsou dosažitelné až po absolvování několika vysokých škol v rámci geografického uskupení v rámci světa. No a dosažení tak a získání tak mnoha významných a důležitých titulů před, ale i za jménem. No, já mám takový pocit, že tady kapitán nebo nebude jediný, kdo dostal do hlavy. Jen tak mezi náma, vy víte, jak se herr kapitán jmenuje? No nevím, ale vzhledem k jeho stavu nám své jméno asi těžko řekne, takže já ho s tím nemám. Budeš nebo ne? Myslím, že bude to jedno. Helejte, ten chlápek žije, ne? Žije. Což takhle řeší důležitější problémy. Neviděl někdo moje kufry, šaty, no. Ano, viděl. Ano, tam a taky trochu tam. To boří. No bingo. Meine Freunde, dle mého názoru bychom měli spíše řešit nutné věci spojené s přežitím. To víte, musíme vydržet. Ja, a my musíme vyřešit velmi důležité otázky. Například otázka. Tady budeš živější jako on. Co jste říkal, pane profesor? Ja, otázka
je toto pevnina obydlená? Já ne, to je důležité. Máme možnost záchrany, kolik nás přežilo, co budeme jíst, co budeme pít. Já. Nikdo nepochytá, odpověď si představ. Loď se potopila z důvodu velké bouře, která vymetla loď na skaliska, přičem došlo k poškození pluku, strukturální integrity a loď se potopila. Víc Titanic a jiné katastrofické scénáře z naší minulosti. Odpověď numer 2. Zda je pevnina obydlená? No to musíme zjistit. Já. A numer 3. Za třetí musíme najít jídlu a fotu, neboť bez jídla člověk vydrží asi tak 30 dní, 30 dní, však bez foty, Ale zvary potom všichni chcípne. No, jestli vám to neušlo, pane, tak my na té lodi jsme byli taky tak jak všichni, takže taky víme, až ta výběra nemá, že ta loď skončila na dně. Ta se to tak pochytí. To není možné v dnešní době. Je teda ale pravda, že jsem jednou na školním výletě měla ale ukrutnou žízeň. Naštěstí, pánové, jsem v batušku. Měla ještě jednoho plného jupíka. Mata, nemáte prosím pěkně toho jupíka sebou, asi v ruksaku. To bylo přece dávno, že? Jupi, no, dobrá zpráva. Dokážu překousnout, že jsem přišla o všechny svoje cennosti, za které bych vyměnila životy vás všech. No, ale dle profesorka Šeználka bychom se k tomu měli nějak postavit. No tak my 4 to snad zvládneme, ale tady pan kapitán je rád, že sedí. Ty se nepočítaj. Tak bych taky rád podotknul, že v každé společnosti, jež se objevila na pokraji přežití života a smrti, by bylo vhodné zvolit adekvatního Führera. Vůdce, který se postará Führer o blaho celé skupiny. No, jasně, že máme teda na výběr teda. Nebo je mimo, tady madam nás asi neví, co ne, tak jste tady paní bez batušku, nebo co? No já bych se ráda ujala tohoto kolektivu. No tak bychom si mohli třeba zahrát nějakou společenskou hru, nebo zaspívat písničku pro zvednutí nálady, nebo utvořit dvojičky, no abychom se nestratili. Prosím, já jenom hlásím, že se nám utopilo asi 60 pobíhá. Okay, genau. Já se, přátelé, meine Freund, rád vyberu z vašeho střetu jakožto takzvaný Gruppenführer. Cože? Čím dál tím lepší. Snad máte o roli vůdce v sci-fi? Ne, ani ne. Stejně tu, jak se zdá, všichni chcípnem, že jo, natáhne brka. Jak všichni? To jako já? Když se tak na vás dívám, madam, vy budete první. Genau, mein Freund. Navrhuji nyní tvoji pevninu a potel moře. No a kdo najde stopy života, zavolá. Hostilíme se na 2 Gruppen, 2 dvojce. Moment, náš vůdče. Tady pan kapitán je rád, že sedí. No, to je pravda. Já ho na zádech rozhodně... Není schopen kůzet. Já ho na zádech rozhodně nepotáhnu. Je to kus chlapa a slíta. To jako znamená, že tu ho necháme? No tak já teda za sebe mohu říct, a mě to jedno klidně. Ale já nejsem zvyklá nechávat děti o samotě, i když jde o záchranu nás všech, že a tohle je dospělý muž. No, dospělý muž, jenže momentálně mentálně z inteligencí 5letého dítěte. To si mu ještě 2 roky přišel. Jakožto Gruppenführer mám názor, že zdraví 4 lidí je přednější než smrt jednotlivce, takže vyrážíme, utvoříme dvojce. No výborně, já věděla, že na ty dvojičky dojde. A měl být chlapec a děvče, tak to bude bezpečnější. No, prosím, já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli se po cestě musíme držet za ruce. Protože já dělám dost jako velký kroky, tak abych za sebou případného parťáka netáhnul. Pravda. No ale z pořadových cvičení jsem zvyklá na cvičnou chůzi. Jdete tedy se mnou. No, to mám radost. Tak já, wunderbar, vy jdete se mnou. To vy jste to taky vyhrál. Cože? Nenaličená? Proboha, co když někoho potkáme? A tak jsme zachráněni, no, ale vzhledem k tomu, že vás vašich šatů buká sadnice, tak si myslím,
nikdo vašeho obličeje nevšimne. Tak jdeme. Pojďte, prosím, jak now, I am Sakra! To je ale malý ostrov. Já, až mě to překvapilo, jak je malý. Jo, já, při průměrné husy, nám ta cesta mohla zatrvat asi, No, když chvilku počkáme, 3 minuty, no. Já. No ale zase nám ten výhled hezký utekl, že? No. Paráda, ty vole. nechci vám do toho kecat, jo, ale za chvilku se začne zpívat. A já osobně sám s bandou těch lidí bych v noci tady na ostrově trávit moc nechtěl. Máte pravdu, je nutné rozdělat oheň. Oheň byl ostatně základ života v každé společnosti. To je pravda. Navíc nám oheň může poskytnout signalizační znamení pro proplouvající lodě. Já tedy, jakožto Kubenführer, navrhuji rozdělat oheň. A jak? Já můžeme zkusit třeba křesat kameny od sebe. Ale kde pak moje troli, tady křemeny nenajdete, je to jenom písek a písek, ale po cestě jsem si všimnul, Já nevím, já jsem s tím nešel. že tady máme také křivka. A tyto křivka můžeme o sebe třít a vidět, že vznikne teplo. Teplo, které je schopné zažehnout oheň života. Tak na to se podívám teda. Nemáte tam něco, co by to přechytlo? Ježíš, já bych pomohla, víte, ale... Nemáte batůžek, Michale. Proč na mě ten profesorský tak čumí? Protože máte látku, šaty z té látky, paní Poli, a ta by se mohla to přezničit, by se zapálila. No dovolte, teď už tak se normálna jak boruče, ještě bych to měla pokračovat. Ne. Má tam v kamci záchrany faši i ten naši by byl, já i ten faši, to by bylo vhodné, kdybyste nám tak trochu pomohla, to víte, je to takové hodinné. No, tak Záchrany, ne. Já. Kufry, štěrky. Kosmetika. Kosmetika, jo. škoumí, neboj se. Tam, no, neříkejte si na to. Normálně nedávám milodar jak chudíně. Genau, wunderbar. Tak, teď vezmeme tuto látku, namontáme tady, tak, chytneme sem, tak, a těmito rychlými pohyby zažehneme oheň. Co si to ovšem říká, takovou říkanku, vydržet, nepřestává soustředit se. Vydržet, nepřestává soustředit se. Já, genau. Vydržet, nepřestává soustředit se. Vydržet, nepřestává soustředit se. Vydržet, nepřestává soustředit se. Vydržet, nepřestává soustředit se. Ježíš, to se stalo. A meine Handen, ruce, nejsou ufíklé na tak těžké práce. Vydržet, soustředit se, nepřestávat. Vydržet, soustředit se, nepřestávat. Vydržet, soustředit se, nepřestávat. Vydržet, soustředit se, nepřestávat. Od lohinku, zbabu, dupou sílu, dole. A kapitán se rozmluvil. Jak ty taky možný už budeš mluvit? Nešahejte na ten klacek. Zbraníte si o stranu, nebo ty nohy nikdy nerozděláme. A co vy chlape, co tam stojíte, vy se jako nezapojíte? Já dala kus šatů, učitelka fandí, no a tady profesorský se soustředí, a co vy? To jste součást smečky. Od vás to sedí, madam, ale a vůbec, když takhle na mě někdo křičí, tak z toho začíná být chápe nervózní.
nima nepřestávám. Já. Jen mě napadlo, když jako tady ten... Šajce! Nerad používat charizmy, ale já se potřebuji soustředit, tak mě nevědošujte. Aha. Nezlobte se, pokračujte pěkně. Já. Ještě vám to běží? Aha, já, jde to. Hele, Leone, já teda nemám 20 titulů jako ty, ale já si myslím, že pokud si zapálil cigaretu, rozdělat oheň už nebude takový problém. Hej, tak, člověče, vy máte u sebe Volkswagen zapalovač funkční. No, jasně. A proč se to mají kap neřekl dříve? Nikdo neptal. To je fajn. Ten ohýnek krásně hřeje. Naposledy jsem takhle seděla u ohýnku, když jsme s dětmi na škole v přírodě opekali buřtíky. No tak bez těch deceků se opešel, ale nějakého buřta bych zbavil. Já, to je prosím pěkně nevyřešená otázka nummer 2. Co budeme jíst a pít? Poskytne tento ostrov dostatek potravy pro 5 hlatových krků. Já, no. 6. 6. 6? 6. Entschuldigung. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Zkuste to česky. 1, 2, 3, 4, 5. Já, 1, 2, 3, 4. Ať počítám, jak počítám a tam. Nejsem schopný dopočítat přes lidi. Nebo máte pocit, že někdo z nás pýtal za 2? Hele, teď jsem tu já, jste tu vy, Čau. Nemo, učitelka, tady ten chlápek. A jestli jste si nevšimli, a vzadu sedí nějaká ženská. Já? Fakt, že jo? Hele, kde se tu sakra vzala? Ona nevypadá jako do prdele původní obyvatel. Ale neuvěřitelná informace. Toto je neuvěřitelné. Vzhledem tak malé hoslo se ostrova, jak jsme ji mohli přehlednout. Duch ostrova. Huvár! Tady pokoj, tady tam stranou, jsem tady jako náš boxer. Hele, podle těch šatů soudím, že to bude tak přesvědčí už z 2. světové války. Genau, pokusím se ji oslovit. Já? S váma. Ja. Hallo? Guten Tag. Grüß Gott. Hallo, Madame. Slyšíte mě? Jak jste se dostala na tento ostrov? Hallo, Madame. Kde jste se celou tu dobu ukrývala? Asi je nemá. Žádám, tak to by se mohla rychle s kamarádi takhle s Demem. Jenom by se mohli pekelně rozumět. Já to by pomohl. Jo, vy jste byla povedená banda. Mluvit ještě umím, a jen když mám o čem. Jo a starejte se o svý. Vyplavila jsem se z moře, byla jsem na druhé straně ostrova, no a vy z vás nemusí zajímat, no. Já. Opravdu sdělná osoba, ta nám naši situaci rozhodně pomůže. Otravuji na tebe pidlu. Buba a plive, není to lama. Váš osud musel být jistě velmi perný na tam, alespoň v tom s ohledem na to, jak vypadá vaše ošacení. Jak vypadá ošacení. Nicméně však vítejte v naší krajně kupem přeživší. Říkám ti neopravuj. Starej se o svý. No, tak když jsme tu všichni pěkně u ohně a je nás tu teď o jednoho více, tak co si takhle zahrát, třeba nějakou společenskou hru? Šunávačno, jsi se zbláznila na takové jela, že bych si hledu špatně udělaného humora. Pravda. Já jsem tak hladná,
že bych si dala nášuby ve školní kuchyni. Děti přezdívají výzkumá. A to proč? Že zkoumá, jestli ty děcka jsou schopný to sežrat. Meine Freundin, když vás tak poslouchám, co takhle se dozvědět o sobě nějaké užitečné informace, zkušenosti a znalosti, které máme, by mohly společně přispět a podloužit naše přežití. Kdo začne? Já bych začala. Jmenuji se Rose Kvinová. Jsem učitelkou na prvním stupni základní školy v Queenslandu. Na lodi jsem cestovala spolu se svými dětmi na výměnný pobyt. Děti se mi bohužel utopily, takže vlastně po pracovní stránce já postrádám tvůrčnost na tomto ostrově. No to je skvělý. No nás by spíš zajímalo, jako kolik máme let a jestli jste psychicky v pořádku. Já nikdy nepracovala, ale vypadá to jako pracovní pohovor. Mě osobně to tedy nezajímá. Nezajímáte mě vy taky ne, ani ta otrhaná ženská vzadu. Ani tady ten, co se bálí u toho ohniště. Naleďte a odtáhněte si ho za druhou stranu, pak vás začíná zase hodně. Ale jeho chlapče, no tak, fuj. Je to starý panda, tak dobře hoří. No, prosím vás, tak kdo se nám představí jako další? Já, s dovolením, já jsem profesor, docent, inženýr, architekt, také CSC, DSC, PhD, RDR, PhD, PhD, LMD, MBA, Oscar Field, působící dlouhodobě na univerzitě v Königsbergu. A ve volném čase rád lepím modely letadílek. Já jsem vyjmenoval celou abecedu. Já jsem podporoval to sobě Pane profesor, já vás oslovovala pouze, pane, prosím vás, nezlobte se. Ja, das ist in Ordnung, meine Fräulein. A co byste nám o své osobě pověděla? Vy, tam, já. Mé jméno je Constance Garcia. Mým manželem, můj manžel vlastní realitní kancelář a je majitel naftových dolů ve Spojených arabských emirátech. Já jsem majitelkou řetězce módních butiků Garcia, což vám jako nižší třídě nemůže absolutně nic říkat. Mé obchody se specializují převážně na italskou módu. Takže jestli chce být tady na ostrově někdo fajnově oháklej, pak má smůlu, pak je to velké hodno. Tada, já teda miluju italskou pizzu. Ježíš, nemluvte o jídle, prosím vás. Ještě nám nic o sobě neřekl tady pan Temo. To myslíte vážně? Ne, já. Ale možná by bylo rozumný z něho dostat nějaký slovo. Ale já ho posadím. Pojď. Tak, Nemíku, řekni něco o sobě tady tetě. Zkus zapátrat v paměti a říct tamhle tomu brýlatýmu strejdovi. Promiňte, pane profesore, já jen v rámci výuky. Ja, das ist in Ordnung. Ostolem mi, něco se mi vybavuje v paměti. Bylo to nedávno, týká se to nás všech. Ostolem Já si myslím, že to pardon, že ztratil mít už, ne? Nás by spíš zajímalo, teda osobně mě by zajímalo, co ta bába vzadu. Já ho zase jo. No, pušte ho, stejně spadne. Co ta bába vzadu, kde se tady vzala? Ale z lidí tohohle typu si klape nervózní. Hej, vy tam, paní, nechcete pustit nějaký info o svých tajemných osobě? Co je ti do toho, ty plešou, ne? Jak to pozor? Co je ti do toho, odkud jsem se tu vzala?
Kdo se probudí uprostřed moře? Jo, to je celý konec příběhu. Jo, a já se o sebe dokážu postarat. A vy se starejte o svý, nic vám není do toho. Dokážu se postarat o sebe, a to i bez tady těch pitomců, co tady sedí kolem toho ohničku a toho makora. Co dělám, mě nehaste, já nehořím. Protože jsme byli požovat svůj koubok za 10 000. Pána, vaše někde má číslo 2, hlásím úspěch. Tvůj, ale pěkně tady namluví. Zaplať pánu. Tak paní Miller, jo. Takže paní Millerová nám zjevně toho o sobě už víc neřekne. Takže což takhle se dozvědět něco o vás. O vás ještě vůbec nic nevíme. Já se jmenuji Jack Brown. No. No dál. Co dál, jak dál? Víte, jak mi říká, že to by mělo stačit. A tak ono by nás zajímalo, jaká je vaše profese, jaké je vaše vzdělání, zájmy, koníčky, jak trávíte volný čas. ti blbouni si snad myslí, že jsou v televizní soutěži. Vy jste už možnost představit měla, tak prosím, nerušte vás chabě. Já. Ale tady ne, dobrá. No tak něco o mě, no tak chvilku jsem se toulal v Evropě, chvilku jsem se toulal ve státech. Konkrétně jsem dělal všechno, dohromady nic. Koníčky a zájmy, rád, ale opravdu rád trávím svůj volný čas s bandou divnolidí, vole, na pustým ostrově. A já. No já tedy rozhodně ne. A čím jste se živil, člověče? Jako, no takhle, no tak jednu chvíli jsem dělal řezníka. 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 Marně si lámu hlavu s tím, jak by se dala tato profese v naší situaci využít. No tak pokud je tady na ostrově nějaká kráva nebo můl, v případě tele, já zabiju a zhodím na kosti. Krávička štěpá a dělá To je ale škoda, že tu není nějaký vhodný dobytek ke konzumaci. Ježiš, a věděli jste, že ve slově dobytek se píše tvrdé i po B? Tvrdého i po B se nenajíme. Tak, už jsme se teda všichni krásně představili. A teď by mě zajímalo, profesorku, co z těchto informací o nás všem dokážeš využít ke společné záchraně, ha? Já vielen Dank, Dankeschön, děkuji všem vám za prezentaci vlastní osoby. Vzhledem k těmto informacím, které jsem právě teď získal a zanalyzoval, mohu s klidem na srdci povědět, že nyní se pravděpodobnost přežití naší skupiny dle mnou rychle vypočítané statistiky rapidně snížila. Takže tady všichni zamřeme! Ale hele, už se zase chytá. A to je dočasná světlá chvilka v myšlenkových pochodech. To je blbec, ale. Hele, takže zase takhle jsme byli. Já teda osobně nevím, jak vy, ale řešil bych důležitější věci. Třeba například, kde tady najít nějakou vodu. Já navrhuju se rozejít a hledat. A vzhledem do zloze, paní učitelko, pojíčky nebudou zapotřebí, já myslím, že to zvládnu. No jo, já jsem se tak těšila. Přesně to jsem chtěl navrhnout. Hoschod, téma prosím pěkně nechte ležet a vy, paní Millerová, nebudete s námi hledat pas nebo něco na sup? Jako vodu, no. Já vodu nebo něco na sup? Nemám hlad, ani žízeň. U mě dobrý. Ty vole. Já, tak jdeme. Ale vemte to dál a jdem dál. Já. Máš žízeň. Žízeň, že bych vypili tam tomu mrtvýmu voko. Kulomu. Tamhle máš moře plný vody. Tak se napij. To je slaný, teta.
jsou všichni. Mezi těma dvěma kameny, oni tady jiný kameny taky nejsou, jo. Jsem našel studánku s pitnou vodou. Takže, kdo má žížu, může se jít nachlemtat. A ta si svobodná, to je skvělá zpráva. To je. Našel ještě někdo něco? Já jsem našla kuši, ale mi nejde otevřít. Ale třeba tam bude něco, čím se zachráníme. No, jak ta asi, že? Ne, tak ukažte, to chce akademický postup, to chce inženýra. Probovaný. Tak dělejte zakrát. Nein, to opravdu nepůjde, je to opravdu zapěknutě zamknuté. Promohněte mu to, nikdo ho nikdo může. Poštěný ho, můj Odblokoval zámky. Třeba jdeme tak blbé, jak vypadá. A vy se do nás neplejte, vy jste nehledal vodu. Jo. No tak ne. No tak. Já ho našla. Já ho taky otevřu. Tak otevřte, mě zajímá, co to je. Asi zkaz. Jsme zachráněni! Tak nám to ukažte, co tam máte. Civilizace je na dosah! Co je to? Tak ukáž se hranička. Nenpínejte nás. Kes! Co? Co to je? To mám taky tušení, já to mám akademický titul. Kes? No přece pes. Já vám teda něco řeknu. To je docela dobrá sranda, být blbou. Hezky! Ano, kousík plný kosmetiky. Jsme zachráněni! Pane bože, ona z nás spadla z višně. My tady všichni chcípneme, ale budeme toho krásně navýšit. Nepodceňujte to, že se může chodit. Rozdělte se také. Já teda nejsem zvyklá se malovat, ale tady je taková nuda. Já vás malu všechny. A krásně, princezna, Nebo by to sežere! Pane bože. No, ten má hubek. Já prosím pěkně, Niky, navrhuji, aby si každý z kufříků vzal jednu věc, která by se mu mohla chodit. Pravo prvního výběru má tam Karcia Konstanc, nebo našla kufřík, souhlasíte? Ano, souhlasíte. A já, Funderpart, hlasování v rámci skupiny, ukončeno. Já. Tak Jo, tak jo. Takže beru si snímírky, šťastníků, No, moment, madam, tak se snad řekl jednu věc, ne? držu mu. Já jsem našel vodu a myslím, že to taky bude tady pěkný například. Cože? Tak mám říct vodu. tak já bych si prosím pěkně s dovolením psal no toto malé zrcátko, neboť zrcátkem se dá oproti slunci vytvořit odkaz, odkaz, který může navigovat bojišnici vodě. To je možné. Jelení luj. A víte, že jelení luj není z jelena. Víme. No tak ale já si asi vymu tenhle nožík malíku, to by se mohlo hodit. No a já bych chtěla... Ne, ty nejsi člen smečky. A Unterparty tento cerebrální kortex se uzdravuje, vypadá to, že se mu uzdravuje paměť a vrací se mu. Otok se asi celkově zmenšuje. No, tak počkáme 15 minut a třeba to bude lepší. Že vy? Unterpart, to je ale nápad. A hele, podívejte, moře před náma je plné asista, to jsou žraloci? Žraloků, že? No nejsou žraloci, člověče, to jsou delfíny. Jo, mořští klauni. A ty by se dali sežrat. Delfíni. A že jich tam je, co? Minimálně 4 řady. Slyšeli jste? Delfíni? Máte 15minutovou přestávku. Pojď, maličky, pojď.
7 později. Horko. Jsou všichni, jde se všichni toulat. Ale Konstanc Garčia se opaluje na druhé straně ostrova. Nahoře budeš? No, paní učitelka vzala, nemá na výlet ke studánce. A ta hulesačka je neznámo, kde je. Víte, Žaku, mohu vám tak říkat? Já se jmenuji Jack. Víte, Žaku, já jsem dlouze přemýšlel nad naší situací a mám pocit, že k přežití budeme potřebovat nutně jídlo, které ale bohužel nemáme. To je mi novinka. V noci mi tak krčelo v břiše, že jsem zbudil Minema, co spal vedle mě. Si myslel, že je to volání Verly. Vy, To jsem byl já. já to je právě ono a to je to jádro hund. No, proto bychom měli tuto situaci urychleně řešit. S tím já souhlasím, ale pořád nějak nechápu, jak to myslíte. Víte, dobře, já nebudu chodit kolem hajsepírem. Že jo? Hajsepírem. Šajze? Ne, hajsepírem. Já nesprechním, tak neumím, no. Já, horké kaše, nebudu chodit kolem horké kaše. Jo, nechoďte kolem kaše, já jsem kaši nejdu. No, já jsem Jack. Jaký máte názor na kanibalismus? To myslíte jako vážně? Myslíte vážně? Já, v případě nutnosti, smrtelně to myslím. Víte, jak jste nám říkal, kdo a co jste, napadlo mě určité řešení. Víte, já jsem zvyklý konzultovat všechnu problematiku s odborníky, ale této problematice, až mi to velice mrzí, já nejsem erudovaný a pevný v champveci. Máte blbý, že už taky odcházejí od těch. Já. No jako, vy myslíte jako v případě Lidožroucí? V případě Lidožroucí. Víte, vy jste totiž řekl, že byste byl řezníkem a v rámci zachování života všech je třeba obětovat jednotlivce. Řekl bych, že já, jakožto Hubenführer, nepřipadám úplně v úvahu a vy, jakožto profesionál oporu, taky ne. Souhlasíte? No to na 100%, protože upřímně já bych rád zůstal naživu. A vy jako ideální kus na porážku taky nepřipadá. Já teď teda nevím, jestli to byla lichotka nebo ne, ale to je vedlejší toto situaci. Dobrá tedy. Probereme si, koho by bylo vhodné, jak to tak říci, profesionálně obětovat. Ale obětovat zní hrozně. Podívejte, heslo bude poslat na výlet. A genau. Koho tedy pošleme na pochod smrti? Na výlet! Na výlet akademické. Ano, akademické, ano. Dobře. To by bylo teda ideální na takovou dlouhodobou dovolenou. Rose Winová. Rostinová ta učitelka. Já. Si vás upřímně z téhle by moc porcí nebylo. Když už někoho poslat na výlet, tak přece nebudeme musovat nějakou laxu. To je dobré, pravda. Tak tedy, co tedy kapitána, herr kapitán Temo, Sledem k jeho postižení by to bylo z určitého hlediska tak trochu vysvobození. To víte, z morálky a tak dále by to bylo přijatelnější. Co myslíte? Profesore, nejdřív flax a teď nabízíte starýho pardala. Já vy se opravdu nevyznáte. Takže Millerovu, tu houmlesačku ze zdravotního hlediska teda rozhodně nedoporučuju. Uvíte se to vále. Pak tedy jedině nezbývá, než Madame Garcia Constance. Střední věk. Kvalitní ve Zvěříně. Nesmožena těžkou prací. Nesmožena. Zdravý životní styl.
A hlavně dbá na hygienu, já myslím, že je nejideálnější kombinace. Aha, wunderbar! Já věděl, že se nakonec trefí. No, tak aby taky ne, když nás tady není. Jedině, jestli teda nechcete sežrat nějakého z těchto delfínů. A ne, delfína ne, ti jsou moc chostomilí, to by bylo líto. Máte recht, podívejte se, veselé kouká. Já, přesně nemám. Pánové, ta voda ze studánky je opravdu výtečná. Ano. Studená a osvěžující. I tady pan kapitán se napil. No, i když mi chvilku trvalo mu vysvětlit, že není pejsek. A že se voda nechlemtá jazykem. Ne. Ale já vím, že nejsem pes. A wunderbar, Protože hrajeme hund, já jsem kočička. Starý kočky neděl. Pánové, co vy? Pane profesore, vymyslíte si nějaké řešení? A já, meine Freundin, vymyslel jsem, že vy na výlet rozhodně nepojedete. To je mi ale novinka, když jsme na pustém ostrově, že? No ale teda, co se jako výletů týká, tak mě na loď už nikdy nikdo nedostane. Ale nepovídejte. No tak dobře, na záchranu. Ano, to jsem ochotná udělat výjimku, ale na výletní nikoli. Ne, nikdy. Já chci na výlet. Mňau, kočička chce na výlet. Kočička chce na výlet. Byla jedna kočička, navlíkla se do trička kapitána křičí na. Life is life. Zakraněte toho! Už se vůbec neoblázníte. Já si myslím, že... Mám pocit, že jsme na výlet přece jenom měli postat kočičku. Jáčka. No, lednici. Ano. To snad není možný. Tak voda zase něco žere. Kde to pořád bere? Už mě s tím pěkně sere. Čeku, vy jste básník. Já jsem, Jako malá jsem se také účastnila recitační Jo? soutěže. A ty, Frau Lehrerin. Paní učitelko, my jsme se tady domluvili že obětujeme jednoho z nás v šanci zachování života všech. No, já. Chápu to dobře, že chcete jednoho z nás sníst? Ale to je to dobře. Já chápu to dobře. Víte, je mi to trapné, ale chtěla jsem se zeptat, jestli jsem se na jídelníčku neocitla právě já, protože já mám jisté zdravotní neduhy a nerada bych, aby vás po mně bolelo bříško, teda ne, že bych vás nechtěla zachránit, ale... Ale bez chápu, my jsme se shodli, že nejste konzumní typ. Ne, že byste teda nebyla na konsulti, ale na výlet to není. Já, není to na výlet. Na jaký výlet? To je chrycí název pro obětování jednoho z nás. Porážky. Poslat na výlet. To je velmi poetické. Že? A prosím vás, vybrali jste někoho, nebo? To vybrali jsme. Co na mě tak všichni čumíte, tak jsem se byla opalovat a co tady taky. Aby moje kokoška byla krásně čokoládová. Čokoládová. Já jsem teda na sladký nikdy nebyla, ale už je hlad. Milá, Madame Constance. To jsou jak paličky z káry. Ty byste si zasloužila pěkně dlouhý výlet, Pěkně krátký. Krátký. Přece se s tím nebudeme párat. Nebudeme párat, krátký výlet. Ano. Já vám to říkám pořád. Snažte se držet bez stínu. Noste pohlavní pokrývky. To sluníčko z vás dělá úplný blázny. Vy úplně začínáte nemovatý. Já bych teda na výlet nechtěl. Na jaký výlet? Vám tady přeskočilo, nebo co? Na výlet, víte, můžete kam 3 minuty tam a 3 minuty zpátky. To je super.
Nemo, ty nechceš na výlet? No, Nemo, ty už nejste kraj než sekace? Kočička, v žádném případě nechce na výlet. Kočička už je starší, kočička má tuhou kostičku, nebyla by dobrá na výlet. Kočičky nemá ráda výlety. Teda mně se zdá, že naše kočička začala chápat situaci. Jen aby nám tady kleine kace nenarušila náš plán. Potom by bylo nutné kočičku utopit. Topil koťátka a dostal ředitelskou dudku. Vy začínáte z toho fakt blbou. Takže nepovatět. Jste normální. Tak jo. Ale Ale vůbec ne. Měli si jako pitom, si vy narodili. už babo. No dobrá, já tady zdržujem, jo? Takže... No tak jo. Víte? Tak, madam, Konstanc. Můžu na slovíčko? Na slovíčko jako tak. Jo. Dobře, děkuji. A co byste tak nutně potřeboval probrat? No, víte, tak nějak nevím, ono se to rozblbě vysvětluje, že? Stop! Ono, jak bych v rámci na ostrově jsem si tak nějak myslel na vás, víte, v rámci určitých potřeb. Stop! Nemusíte mi nic vysvětlovat. Ne. Ať je to k nevíře, já vás chápu. Ale jistě chápu vás. Jo. Nemyslete si, že mě to tady po pár dnech taky nenapadlo. Co? Od Nemo je víc zvířátko než člověk. To máte A pravdu. taky profesorský, kdyby to možná dokázal popsat, tak možná v mezích teorie. Ale na jistý věci je potřeba pořádnýho chlapa. To víte, že jo? Sice nemytýho, od pohledu takovej Gargamel, chlapa. Já se nedivím, že jste si vybral právě mě. Ne. Člověk ten sex appeal tak nějak nosí v sobě. A? A je to sakra vidět. Ano, já souhlasím. No kam chci zapadnout? Kde se na ně soukromí by tady člověk pohledal. A nevadí, že ti tykám, ty můj kocoure. Ale nevadí, Konstanc, nevadí. Myslím, že jsi stála. Na pořádnej krátkej výlet, co na to ostatní. Já se zumí, aj to je napad. Vemte Konstanc na výlet. Já sám za sebe mohu povědět, že já zůstanu tady a jste na místě a ani se neohlednu. Ne. Výlet, to je nápad. A protože když se tak na vás dívám, tak se to jistě neobejde bez pořádného křiku. Tak já osobně si zacpu i uši, abych vůbec nic neslyšela. Mňau, kočička si taky zatknou. Děkuju, Vůbec já nic jsem ale neslyšela. Ano. sakra vášnivá. Kočička nemá. Ale co si to o nás myslej? Já myslím, že jenom závidí, já bych to asi neřešil. No. Já. Ještě už sakra ten výlet. Kočičko, chceš rád? Já jednou žrádlo pro kočky jedla. A měla jsem tak krásně jednou srdce. Pane Žaku, já jsem Kroťa. Nezapomeňte, prosím pěkně, tady ten nožík z manikury. Mě by zajímalo, jak se k vám dostal. Já jsem se potřeboval holit. Teda Jacku, To nejnoží, když bych zapomněl. nechty teda nemám nějak extra upravené? Ne. Teda zajímalo, k čemu ty to budeš potřebovat. No já jsem si říkal, že takhle jako po večerek No, třeba vám bude chtít do kůry stromu vyřezat srdíčko. No. Bože, to je romantické, že? Nepřehánějte to, běžte už na ten výlet, nezdržujte se a poučíte si po výlet. Srdíčko,
Tady opatrně, to byl český. Pane profesore, já to nevydržím. Já mám hlad. Tak hrozný hlad. Víte co? Vždycky jsem nenáviděla žemlovku. Ale dneska bych si dala i dášu. Kočičky mi kupovali whiskas. Whiskas, ale nenechávejme se unést, meine Freund. Musíme se chovat jakožto homo. Homo sapiens, samozřejmě. Pravda je, že mám také okrutný hlad. No a jako na potvoru, moře je před námi zase plné delfínů. Jak taky to delfín může asi chutnat. A počívejte, kolik jich tady na nás vystrkuje hlavu. Pane profesore, delfína jsem teda ještě nejedla, ale Taky ne. třeba bude chutnat jako losos. Nebo kuřecí. Víte, delfín je savec. Takže jistě bude chutnat jako nějaký savec. Ja. Podívejte, profesore, ten v té třetí řadě z toho by bylo porcí. Tam ten? Kterého myslíte? Tam toho. Nein, ty vypadá nemocně. Ne. Ale tak máte pravdu, já bych si jedl i nemocného delfína, mám taky hlad. Ano, snědl bych ho. Já se tady zblázním, nevydržím to. Panu Brovnovi to trvá taky pekelně dlouho. Alespoň jsme mohli chostělat oheň. A můžeme načím upec tarky z filetu. Pane profesore, povězte, jak se nejlíp usmrtí ten delfín? Jak? To je jednoduché. Vezme se taková ta sadka, pak vezmete delfína. Špunt! Já a pak vezmete delfína a narvete to tomu delfínovi do dýchacího otvoru! Do otvoru dýcháme a šajce! Já nevím, jak usmrtí delfína, když můj mozek prahne po energie. Je složité přemýšlet, mám hlad. Já taky, šílený. Ježišo, podívejte se. Ta Milenová už se zadu klidně, zase vzadu něčím cpe. A teď si Dej nám delfín, papu. A když ne nám, tak aspoň kočičce. Tady máte všechno. Pane Bože, to byla hrůza. No tak, to byla hrůz. Pane Šaku, Já jsem Čech, i kretér. To byla hrůza. Jistě. Já jsem nečekal. Ale to nečekal nikdo, ale nedalo se nic dělat. Jacku, pro mě jste hrdina. Cože? Já se vás zeptám, pojďte. Je to vykoštěné. Cože? Protože já strašně nerada okusím kosti, víte? Ještě ten nepadne podělej. Kočička chceš rád. Pane Bože, nechte mě sakra domluvit. Já se snažil pro Boha, když už jsme byli konečně daleko, jo? Tak jsem to chtěl udělat jako zlověci, jako chytnout za hlavu, skroutit za rohy, najít metru, vzít ten perožízek a prostě pídat všechno tak. A ona byla rychlejší, než jsem se nadával se na opatkách a rvala ze mě hadry, jenom jsem se teda oblík, naštěstí se ono hráta je pravý, ale 15 minut a bylo to vše. 15 minut? Tak No 10. ale co by byla ta krev na vaší tváři a na rukou? To je moje, ona mě potrápala. Strašně vážně. Vážně, Vikre. Takže, Madame Garcia je stále na šifu? Ano. Ale to není možné. Jak na šifu, tady lidi mají hlad, Taky. jsem říkal, ne, slyšeme tady učitelku, tu bych přebrali já. No dovolte mě! Bez dovolení, už by se tady dávno točila na tom ohni. Ale, počkejte, ale nechte mě namluvit. Já myslím, pojďte sem blíž. Ty kočičko. Ale blechy jak německý hlavní. Podívejte se, já vám musím něco říct, zase tak špatně na tom nejsme, jo. Když jsme se tam s Gáčou váleli, v Písku, ve Vilu vášní, já ona byla nahoře, potom zbočili, pirulet, ale má nic, ničemu nic, najednou Luci, já něco
plná žrádla. Já si myslím, že je to trená zásoba té holesačky Millerové. Takže Garča právě teď tu hromadu žrádla vyhrává. Takže bude jídlo pro všechny. A Petro, tak se to Utíkej, profesor Štěk, zavřej! A ty máte takový hlad? Jak wunderbar je skvěle, že se podařilo odhalit tuhletu spišidnu. To byla dobrota, mňau! Ale bylo toho málo. No to se divím, protože když jsme přišli, tak jste stihla sežrat půlku obsahu té plastové krabice. No jo, já budu čekat do prvního krmelce, až vy si najdete příbor, ne? A buďte rádi, že nám aspoň pro dnešní večer nebude kruček přišel. Chapta, ale i tak musím smutně konstatovat, že jídlo, které jsme tady nalezli, nám opravdu stačí nebude. Byla to taková, jak to po Fietě, no, taková nahovná tavka, která nám, ač to nerad říkat, je prodloužila to nezbytné utrpení, které nás nevyhnutelně čeká. No. Nakonec se tu sežerem navzájem. Tohle téma bych znovu neotvíral. Jak znova? Ale nic, to šlo úplně mimo práci. To víte, že jo, výlet se nevydařil, že? I když víte, je to trošku škoda, protože až já bych vás snědla, tak bych o tom napsala do školního časopisu úžasnou esej. Ježišmarja, já jsem řekla si něco špatně, že? Nebo že já jsem to přece zabývá. Já bych mě snědla. Vy jste se jako rozhodli mě obětovat? To zas ne, to abych, přesně řečeno, si vás na výlet, že? Děku, můžeš mi to nějak vysvětlit? Ale Konstance, pro mě si kus, a jestli kus ženský nebo kus masa, nemáš to jedno. Ne, to jistě vymyslel tady profesor Stejl. Ten je schopen takové blbosti, že jeho nadprůměrné inteligentní. Hele, Strávo! Vydej se dobrovolně, nebo ti ukážu, jakou sílu má tvoje potenciální večeře! Předtím, jak pěstuju jogu. A víte co, já tu ještě mám, no! Na co peněží půjde, tady něco koupit. Sakra, to se neumíte chovat jak normální lidé. Zázrak! Haleluja! Kapitán! Vy jste v pořádku? Je vám dobře? Je mu dobře, nebo má zase světlou chvilku. A kvůli tomu mám přestat škrtit tady toho blba, co se mě stane. Ale počkejte, Garčo, sakra, nechte se bej! A jde už je taky skoro tuhej, hoďme ho někde stranou. Počkejte, sakra. Nebo, teda, vlastně, pane kapitáne, vzpomínáte si na něco? Víte, kdo jste? Nebo co jste? Rostomilej, on si tak zrovna takhle se tvářil křeček, kterého jsme měli ve škole v chovatelském kročku. Tiše, pedagogu! Tak nějak si matně vzpomínám. A je to nabil. Je to všechno trošičku mlze. Vím, že jsem kapitán výletní lodi. Ano, jsem kapitán výletní lodi. Ano, to je pravda. Vždyť já jsem kapitán a jmenuji se Archibald Nemo. Nemo! Slyšeli jste Nemo, jo? On se pak jmenuje Nemo. A kdo to říkal? Já jsem to říkal, já jsem to odhalil, že je to Nemo. A on se tak fakt jmenuje. To je náhoda, protože já mám vždycky dobré... Děku! Já,
Ano, jsem kapitán výletní lodi. Přišla bouře a velká bouře. Velká vlna spláchla asi 30 malých samartů. Ježiš, no to byli moji žáci a dál. Ano, všude 3 stuma. Ani velké hodně vody. To bývá moří, jo? Hruza, kolem hlavy mi proletěla makrela. A pak macela. A pak kormidlo. Ach, ta hrozná realita v mé hlavě. Kočička se začíná bát, kočička se choulí do klubička. Já ti dám kočičku, synu ti do prdele! Uj! Čtverka vpravo nahoře. Jste taky lékař. Ne. Zub je pryč a hoď taky. A paměť už je zase zpátky. Ano, pravda. My tady na malém ostrůvku. Moc si toho nepamatuji, ale doufám, že jsem se nechoval nevhodně. Ne, vůbec ne. Pro vás jako pro kočičku to tady bylo ideální, že jsme sami klísek, takže jeden velký kočičí záchod. Ještě že jsme zahrávali. Sice špatně, ale... Ale no tak, Žaku, já jsem Čech. Herr kapitán, základní otázka. Víte, kde se právě teď můžeme nacházet? Pořádně se soustřeďte, vemte si klidně čas, nemusíte pospíchat. Ale dle mých propočtů, které jsem právě vypočítal, se nemůžeme nacházet od nejbližší námořní, od nejbližší trasy déle než 5 nebo 6 námořních mil. Správně, správně. Máte pravdu. Pozorově nadhlavníku. Já v nadhlavníku. To by znamenalo, že jsme na maličkém ostrůvku v souostroví Mňaukymu. Se tak fakt jmenuje ten ostrov, nebo mu zase hrál? Mám mu dát ještě jednu? Nebáte mě, jo, nemenuje se tak ostrov, ale celé souostroví. No a je mimo trasu všech výletních lodí. No to by všechno označovalo tu naši tragédii, no. Jsme mimo trasy, mimo všechny. Ano, úplně mimo všechny. Nein, das ist schlecht, to je špatné, to je velice špatné. Rovina, ne, tak to znamená, že už není návratku. A začíná být návaly šílenství, to ne. Spohe moje výzkumy, spohe moje vědecká práce, spohe moje milovaná univerzitovky Eriksbergu. Umřu tady a budu se na to koukat tady ty delfíni. Já vám nechci umřít s bandou květem, co se mě snažili sežrat. A natáhnout prka těchto nemožných šatek. To nepřežiju, Čenku. No ano, Udělej s tím něco, Udělej s tím něco, udělej s tím něco. Ano, aha. Moment, ne to bude. Ne to bude. Mnohem lepší. A co teprve já? Dětem jsem v poslední hodině ani nevysvětlila, co je to pštros. Co je to pštros? No, víš, to je taková velká slepice, velká asi jako já. Ale ten, nerad přerušuji vaše návštěvy o smrti, jo, a tak. Ale nebylo by lepší zavolat pomoc? Pane bože, ty seš chytrej. Člověče, jako kočičku jsem tě měl raději. No. Jak asi? No. No normálně, jo. Pomoc. Ne, tak samozřejmě ne, přátelé. Helejte, tohleto je Aquafor 2022. Odolný, nárazodolný, kapacité baterie, 40 dní v pohotovostním režimu. Takže... Ano, přátelé, tohle je náš lístek ke svobodě a k záchraně. Nein, já furt všechny možné schémata jsem prošel, všechny možné scénáře jsem vyhodnotil.
A nenapadlo mě prostě jednoduše ho pošacovat. Mně taky ne. Mě taky ne. Ano. Cože? Ano? Fast ano? A proč se to len tak neudělala ženská? Protože já strašně nerada okrádám postižené lidi. Ježiš, to je kráva. Hej kapitán Nemo, ano, mohl byste prosím pěkně vytržen Safolato pomoct. A jistě. Ale už to zvoní, no. Halo, pobřežní hlídka? Baywatch, Palmera Anderson. Ne, záchranáře. No, nějaký chlapi bez kos. No, Bez kos. Jsme. tady je kapitán Archibald Nemo z ponořené lodí Gamarus. No. Je nás tady několik přeživčích na malinkém ostrůvku v souostroví Mňaukimo. Mňaukimo, sorry. No. Žádám urychlenou ejakulaci. Evakuaci. Naše souložnice. Souřadnice jsou 1251 4077. A máte to? 68501 Bučovice, plus minus metr. To by se dělo. Cože? Ponorku ne, blbci. Jo, pardík, jo, ty můžete poslat, jo. Dobrá, budeme čekat. Takže, vážení přátelé ztroskotáci, míří k nám výletní parník. Opět je malinký ostrůvek Vyškov a za chvíli je zde. Takže, víte, co to znamená? Slyšíte ten zvuk? Jo, to je náš záchranný parník. A to jsme? Já jako kapitán chodím vždycky na loď první. A z lodi taky. Hlavně když se potápí. Takže jdu první. Všichni za mnou. Na palubu. Wunderbar! Ja, Frau Ledery, paní učitelko, rozvažte prosím pěkně tu Millerovu. Madame Garčio, prosím vás, skočte rozvázat paní Millerovou. Jasně. Jacku, Ano, drahá. prosím tě, rozvaž toho mesačku na druhém břehu. Předtím na bezdělky. Konec srandí, rozvažte mě, krpouni! Vážení přátelé a diváci, co více vám říci, dnes vám dělali společnost a hráli pro vás bučoviští výtečníci. Miroslav Zabala, jakožto kapitán, potom jakožto afektovaná paní učitelka, pardon, Klárka Nováková, jakožto, jak bych to řekl, pragmatický muž, Jack Brown, alia Jirka Vitela, zároveň autor hry, bez děčka se nám tady představila Marcelka Pršková. A samozřejmě Madame
nejvyšší společnosti Lucka Sedláčková. Vážný profesor Ondra Cabala. Našeho vězně technického zázemí. Tak je. Pavel Stříž, děkuji. Tak, moc děkujeme a zase se někdo bude těšit. A já taky moc děkuji za úžasný zážitek. Já musím říct, že strašně obdivuju divadelní ochotníky za ten čas, který věnují něčemu tak úžasnému mimo nebo ve svém volném čase. Takže opravdu velký dík, velký obdiv. A já se musím hned zeptat režiséra, nebo autora, protože je to autorská hra, kolik času takhle, čau, kolik času zabere napsat takovou hru? Dobrý večer. No, kolik to zabere času, já nevím, kolik to zabralo času. Jako čistě napsat to zabralo času asi 2 měsíce a nazkoušet to trvá ještě dodnes prostě. Je teda fakt, že jsme dneska na jevišti tady asi po 3. nebo po 4., protože se tady dělala renovace parket, takže jsme se snažili to nějak zvládnout. Tak aspoň doufám, že jste se bavili. A jaké to je psát roli sám pro sebe? Je to osvěžující. Ale co se týče spíš psaní pro ostatní, protože jak jste viděli dneska ty charaktery takový bláznivý, takže oni jsou takový úplně jako v normálu, takže ne, jsou úplně jiní, jako bylo to dobrý, já myslím, že tak nějak, že jo, každý tam nějak zapadl. Nebylo to psané na tělo každému? Bylo to psané, přímo na tělo jsem to nepsal, pač nikdo se nechtěl vyslíct, ale psal jsem to na papír a dopadlo to, jak to dopadlo, musím psal. A já bych teda měla ještě jednu otázku na každého. Jak se vám líbila ta role, kterou vám tady pan autor napsal? Já to řeknu zkráceně. Vidíte, já jsem to pravdu. Já myslím, že super, je to ze života. Já si to chválit nebudu, že jo? Já už jsem hrala všechno, už jsem hrala uklízečku, takže teď jsou bezdomovkyně, no tak já to beru prostě. Je náš život. Mám slíbenou roli Ptišky, tak nevím. Jo? Já bych odpověděl jako ten pan profesor Funtepart. Bylo to úžasné, fakt jako perfektní. Trefil ses. Já moc děkuju. Jsem na chvilku zmizela, pardon. Takže ještě jednou moc děkuji souboru za krásný zážitek. Děkuji vám. Děkuji. A za ten dnešní výkon a za to skvělé představení si 100% zaslouží a právě mi patří naše festivalová cena, kterou je Zajíc Zabu. Možná se někteří z vás budou divit, proč toho zajíce právě rozdáváme. V Bučovickém zámku, možná jste tady všichni bučováci, říkám to zbytečně, nám běhají zajíci po stropě, je tam zajíčí sál, takže z toho vznikl tady tenhle talisman a já ho teď předám panu režisérovi. Je tam. Já A pamětní list. Děkuji za to. Přichází ta chvíle, kdy bych mezi nás chtěla pozvat hosta dnešního večera, pana Jaroslava Sipala.
pana Jaroslava Sipala prozradit, možná to také řada z vás ví, že i on píše autorské hry. Takže, jak se vám líbila tady ta dnešní a jak třeba vy dlouho píšete autorskou hru? No jasně, tak já bych jako nejdřív řekl, že to je úžasný, že každý rok, já jsem tady byl asi před 6 rokama, děláte tento festival, opravdu je to velká podsta, je to úžasný, je to jedinečný v této republice, takže moc krát všem, kteří to připravili, pojďme zatleskat! Já jsem z malého městečka Kaplice, což je v Jihočeském kraji, kousek od rakouských hranic. A tam jsem vlastně vyrostl a vyrostl jsem na Ochotníkách, protože můj tatínek tam založil ochotnické divadlo. A já jsem tam poprvé vlastně viděl herce na jevišti. A už tenkrát to bylo obrovské obětování ve svým volném čase, zadarmo, prostě, ale vždycky z toho byla úžasná parta. A myslím, že i vy jste skvělá parta, že se vzájemně máte rádi. A jaká byla docházka, se zeptám tady, pane profesore? Chcete to, jako, mám lhát, nebo být upřímný? Ne, buďte upřímný. Dobrá. Dobrá, tak vidíte, tak to je úžasný, tak máte na čem příště stavět. Takhle, já jsem se pobavil, já nebudu mít nějaké žádné velké hodnocení, já jenom bych poradil, jo, když už teda já učím asi 10 let na Mezinárodní konzervatoři v Praze a poradil bych v momentě, když jste všichni na jevišti, tak bych poradil, abyste si každý, třeba na tom Puštým ostrově tady, abyste si každý vymyslel nějakou činnost. Jo, to znamená, máte tady ten ohýnek, to myslím na tu první polovinu. A v tu chvíli bych udělal jakože jeden, já nevím, tady štípá třeba třebotají, no, druhý dělá něco jiného, třetí vyřezává třeba nějakou lodičku, každý něco, abyste tady nemuseli pocházet po tom jevišti a já vždycky miluju to, když se ten text říká příčinnosti nějaký. Jo, to znamená, tam nemusíte chodit, tam si sednou a začnou něco dělat. Pane režisér, co pak? Já jsem chtěl jenom říct, že oni tu činnost dělají, že většinou za oponou. Jo. Taky zkuste před oponou teda, jo. Jinak já jsem se pobavil, já jsem se zasmál, takže velký dík a velká poklona všem. A co se týče té autorské činnosti, já jsem napsal 4 divadelní hry, hráli jsme tady komedii Kšanda, kterou jsem napsal, která už má dneska přes 150 repríz. Zítra to roztočíme roušku. Hráli jsme tady naposled v březnu 6 tom, se to jmenovalo, to je taky moje autorská komedie, s kterou jezdíme teď hodně po republice a máme s ní velký úspěch. Tak vím, jak je to těžký, kdy a já se vždycky, jak si řídím slovy pana Dítla, což byl nejgeniálnější vůbec scénárista, který tady v životě byl, že určitě znáte jeho seriály, jo, Nemocnice na kraji města a tak dále. A on vždycky říkal, že se to musí vysedět. Sednout si k tomu čistému papíru, to je taková zajímavost, že on ani nepsal na stroji, on psal rukou, což my už píšeme na počítači samozřejmě. A je to takový, pan režisér, určitě krásný, abyste to taky zažil, že sedíte a nic vás nenapadá. Jo, sedíte a říkáte, tak dneska už asi to, a on říkal, každý den, ten titul 5 hodin. 5 hodin si k tomu prostě sednout. Nemáme na to čas, samozřejmě, Boba je zrychlena trošku, ale já mám rád to, že sedím. Když jsem psal třeba, zítra to roztočíme na roušku, tak jsem přemýšlel, seděl jsem u toho počítače a říkal jsem, někdo zazvoní. Jo, a říkal jsem si, jo, a tam nějaká dvojice, která se většině hádala a říkal, a najednou někdo zazvoní. A říkal jsem si, ale kdo to bude? Jo, a najednou jsem, už to mám. Jo, tam přišel chlapík, který nabídl prostě, aby se zúčastnil reality show a už se to potom rozjelo a tak dále. A je to takový nádherný ten autorský proces, že najednou to se postrčí, jako by vás něco opravdu osvítilo, jo, a pak už to začne, jako by člověk byl v tranzu potom. Jo, ten děj posunete dopředu a pak to je nějaký výsledek. Jo, většinou dobrý. Takže to je můj autorský takový jaksi postup. Já jsem napsal teď filmovou pohádku, můžu tady udělat takovou reklamu. Samozřejmě, že doba je zlá, doba je těžká, ale my zůstáváme dobří. Tak já jsem napsal filmovou pohádku, která se jmenuje Hvězda, co se ti nezdá. A protože mně se pohádky poslední dobou vůbec nelíbí. A říkal jsem si, tohle ne, tak si napsat úplně něco jiného, takže já tady mám ani žádný čerty, ani žádný vodníky, ani hodnýho a zlýho mlynáře, nic takového. Vzal jsem to trošku z jiný pozice, můj tatínek byl spisovatel pro děti
tak jsem se nechal i inspirovat tím, tak uvidíme. Kruček po kručku, samozřejmě to všechno na penězích, ale chtěl bych si splnit takový životní sen a se na tu pohádku zrealizovat. Tak mi držte palce! A když už jsme u těch pohádek, no, pardon, tak říkejte. Tak to jsem chtěla přesně Tak říct. teď, protože možná... Když jste mluvil o té pohádce, vás tady lidé asi většinou znají z té filmové série Byl jednou jeden Poldo. Ano. Ale vy jste hrál i v pohádce, v Trandově a Zubejdě. Máte nějakou veselou historku z natáčení? No tak to byla slavná. Já jsem rád, že jsem byl u věcí, které jako natočí se za rok spousta českých filmů, ale 90% z nich skončí na filmovém smetišti. To znamená, že už nikdo nikdy neví, že se nějaký film natočil. A já jsem byl rád, že jsem byl u takových věcí, jako byl jeden Polda s Láďou Podměšilem, kdy do teďka, když někam přijdu, tak tam znají lidi postavy, znají děj a tak dále. A to je úžasný, že vlastně to nezapadlo nikam. A já stejně tak rád vzpomínám na pohádku Lotrandu a Zubejda, kdy Svěrák napsal, že Zdeněk Svěrák, Jarda Uhlíř, hitmaker, do toho udělal písničky, mnozí jste to určitě viděli, a byla tam skvělá parta. Opravdu není to fráze, tam jsem se velmi skamarádil s Marianem Labudou, který byl perfektní chlap. Opravdu, bohužel potom ta nehoda, co mělo, úplně změnila a už prostě byl takový nešťastný z něj najednou člověk, takže to byl někdo jiný. No a do té doby prostě úžasný, chytrý, vtipný chlap. A abych se k tomu jenom dostal, my jsme 14 dní točili v Bulharsku. Točili jsme v Bulharsku, protože tam to jsme vydávali jako za Turecko, to byla ta turecká říše a tak dále. A já jenom říkám, byl to rok 96, přátelé, jo? Tak aby jsme potom neřekli, jak to dneska to je úplně jinak. Ale proč vám to vykládám? Protože my jsme se z toho Bulharska, přátelé, po těch 14 dnech, kdy se točilo od rána do noci, s velbloudem tam na Prambici, tohle neuvěřitelná třina, opravdu, tak my jsme se z toho Bulharska nemohli dostat. My jsme se nemohli dostat. Najednou jsme pochopili, že to není civilizovaná země v 96. roce. A řeknu vám, jak to probíhalo. My jsme po 14 dní naprosto vyčerpaný, celý ten zájezd, jako i s tím štábem, nás bylo asi 40, jsme přišli na letiště, všichni už připravení, domů volali, jo, za 2,5 hodiny jsme doma a tak dále. A najednou jsme zjistili, že ty Bulhaři nám prodali letenky. Ty zamluvené letenky prostě prodali někomu jinému, ten perský trh. Někdo přišel a říkal, máme, tak když dáte víc, tak my ty Čechy, jako, že? Tak nám to prodali, že? Ale protože nám to prodali a udělali oni tu chybu, tak nás tam museli nechat přespat v hotelu, museli zaplatit hotel, jo? Tak jsme ve Varně přespali, zase jsme zavolali domů a říkáme, tak zítra už prostě poletíme domů, všichni jako tohle dobrý, dárky připravený. No a teď jsme přišli na to letiště, byla dlouhá taková fronta, já to vím jako dneska, Marian stál, Labuda, Pavel Zedníček a další vedle mě. A najednou takový šum vepředu, no? Tam šel ten produkční náš a všecko. A ty jsme říkali, jako, co se děje, my jsme veselou náladu, humor. A ten produkční povídá, tak zase nejedu. My jsme říkali, jak to? Oni nám je zase prodali. Už zaplacený, on je předtím zaplatil už ty letenky. A perský trh. Jo, já to zkrátím. Nakonec jsme letěli letadlem, kdy opravdu to bylo proti veškerým předpisům, kdy jsme seděli v uličkách. Dovedete si představit prostě, že to bylo normální letadlo. A my jsme normálně seděli na zemi všichni. A Pavel Zedníček s Labudou kouřili tam. Ty prostě odmítli to tipnout, ty řekli ty stevarce, ne, dáme takový nervy, že prostě a tak dále. No, přátelé, já to zkrátím. Já bydlím na Žižkově v Praze. A tam je podjezd u Bulhara, a když vždycky projíždím autem, tak se mi dělá špatně. Když jsem vás tady vítala, dnes večer před divadlem, tak jsem řekla, že jste i spisovatel. No, mě vyšla na podzim kniha, která se jmenuje Kotrmelce jednou herce. Já jsem začal psát na Facebook a lidi mě furt nutili, abych furt psal dál. A pak mě zavolal Honza Bauer, což je vůbec nejvydávanější náš spisovatel, a říkal, hochu, to je na knížku. Já jsem někdy knížku napsat nechtěl, to není můj žádný sen, ale přesto, když byla covidová doba, tak něčemu to bylo dobrý a já jsem napsal
knížku, která se jmenuje Kotrmelce jednou herce, všechny historky můží, a je taková úzkosladká věc. No a naše vojsko, měl jsem asi 4 nabídky, mi to vydalo a já jsem strašně rád, že to má ohromný čtenářský ohlas a že lidi mi píšou na ten Facebook a říkají, jak jedním dechem to četli, no prostě nádhera. Jo. A já jsem tam taky napsal takovou vzpomínku, jo. Já mám, kdo má rád historii, přátelé. A moje tchýně byla kartářka, která byla velmi slavná v Praze, ta kartářka. A můj švagr je Luděk Sobota, což je prostě, jak se prostě známý herec. A ona například, že já kartám věřím, mu předpověděla velký comeback, což se potom stalo. No. A proč to prostě říkám? Protože si myslím, že ten osud je tady a že jsme nějakým způsobem vedený tím osudem. Já vám řeknu proč. Já jsem z malého městečka, miloval jsem vždycky historii a nejvíce obdivoval jako postavu Jana Žižky z Trocnova. Pak jsem miloval Žižkov, vždycky z těch různých televizních seriálů. Měl jsem rád krále Jiřího z Poděbrad. A za největší událost českých dějin já považuji atentát na Heydricha. A ty chlapce, který v Reslově ulici tam položili proti obrovské německé přesile, tam položili život. Dneska bydlím na Žižkově, kousek od náměstí Jiřího z Poděbrad. Z okna koukám na jezdeckou suchu Jana Žižky a vedle mě můj velký kamarád, soused, je největší odborník před atentát na Heydricha Jarda Čvančara. Díky němu jsem v ruce držel dopis, který napsal Jan Kubiš, parašutista, 15 dní před atentátem a krabičku na vitamíny, která letěla se skupinou Anthropoid. Přátelé, můžu si přát víc. Díky moc za to, že jste za námi zavítal. Doufám, že se vám tady líbilo, protože od nás nikdo neodchází s prázdnou. Dáme si anekdotu nějakou ještě. Anekdotu? Tak jo. Chcete anekdotu ode mě slyšet nějakou? Přátelé, komu padni, jo. Ale mně se ta anekdota strašně líbí, jo, protože je po volbách, přátelé. A ty politici to opravdu nemají jednoduchý. Ale já se znáte takovou anekdotu, jak přijde, jo, tenkrát už ministr vnitra Hamáček přijde do banky a zapomněl si občanku a potřebuje peníze a ta mu říká zatím jenom, musíte se nějak prokázat, musíte dokázat, že jste to vy. A on říká, no prostě mě zná celý národ, že já jsem Hamáček. A ona říká, no to musíte nějak dokázat, podívejte se. Byl tady ten zpěvák těch písní populárních, ten Standa Hrošek. Taky neměl občanku a potřeboval si vybrat peníze. No tak tady zaspíval holky z naší školky, hned jsme věděli, je to pan Hrošek. A dostal peníze. Pak tady byl ten fotograf, ten světový ESO, no víte, ten Soudek, jo, taky neměl občanku a potřeboval si vybrat peníze. My jsme říkali, musíte to nějak dokázat. No tak on mě postavil k oknu, svykl mě do nahá, tam mi dal na hlavu květináč, vyfotil mě a jsme věděli, je to pan Soudek. A dostal peníze. Jo, a tady byl ten slavný hokejista z Kladna, ten Jágr. Jo, potřeboval si vybrat peníze a neměl občanku. My jsme říkali, ne, to může říct každý, musíte to dokázat. Tak jsme mu hodili suchýho dalavánka, on si vzal koště, takhle s tím zavrtěl, kde jsme viděli, je to pan Jágr. A ten Hamáček říkal, no ale já nic neumím, tak přece jenom jste to vy. A já teda navážu, protože od nás nikdo neodchází s prázdnou, tak pro vás tu máme krásného zajímavého stavu. Ale pozor, ten je pěkný. Já jsem tady před 5 rokama dostal zajíce a to bylo ostrach. Ne, ten je pěkný, je opravdu hezká keramická práce. No, děkuju moc krát ještě.
diváci nebaví, jako když se nesmějou, tak to je těžko na tom jevišti. Velmi těžko a naopak my děláme ještě chybu, že do toho začneme šlapat. Jo, a pak jako i nejhorší, když sedí vepředu nějaký chlap bílý košily a vždycky někdo přijde za ruku, vidíte toho chlapa. Ten se vůbec nezasmal. A teď je a celou dobu, jak magnet nás vždycky přitahuje. Takže dneska takový žádný chlap bílý košily tady nebyl. Skvělí diváci, skvělí herci. Prostě myslím, že se ten večer abnormálně podařil. Díky a nashledanou. Jo. Ještě bych chtěla, aby to nebyla samá voda. Našemu režiséru. Jo, je to krásný. Je krásný. Ne, to ani nemůžu. Tady vůbec to nepije. Vyměním zajíce za vodu. Já bych teda ještě jednou všem poděkovala, jak hercům, tak panu Sypalovi. Děkuji i vám všem, že jste přišli. Já doufám, že jste se bavili minimálně stejně jako já. A ráda bych vás pozvala na zítra. Zítřejší představení se bude odehrávat v kině Brigáda a přijede za námi divadelní soubor Slavko Fubrna a zahraje nám hru Manželé v nesnázích. Bude to komedie, myslím, že se bude zase na co těšit. Dovolte mi také poděkovat sponzorům tady tohoto festivalu, a to společnosti Katolického domu, restauraci Katolický dům, no a Jihomoravskému kraji, bez jehož dotace bychom tento festival mohli stěží uspořádat. Za malou chvíli se odehraje autogramiáda tam v Přísání a mě už nezbývá, než popřát vám krásný zbytek večera.